Takže zahajuji tiskovou konferenci po domácím zápase Studenta Ústí nad Labem BKNH Ostrava. Nejdříve poprosím o krátké vyjádření zápasu trenéra Hostí Dušana Medveckého. Obvykle gratulace Ústí k vítězství. Já kdybych chtěl, no kdybych řekl to, co chci říct, tak by mě to stalo peníze a ty dotyční by se mi ještě smáli, takže po to zhodnotím tak, že po vynikajícím výkonu jejich rozehrávače Ričla, kterého jsme nebyli schopni ubránit, jsme prohráli s tím, že jsme se drželi 30 minut a hráli jsme tu hru, kterou jsme chtěli hrát, pak to vzal do svých rukou Mitchell a rozhodl zápas. Všechno. Ano. Děkuju. A poprosím trenéra domácích Martina Stavila. Takže já se tohoto vítězství hrozně vážím. My jsme tímhle tím vítězstvím a v podstatě potvrdili šestý místo, nemůže být další než šestý, co jsme chtěli. Zápas jistě atraktivní pro diváky, nemoc pro trenéry. Ten výsledek ve finále po 14 bodů to skončilo. Ten plně samozřejmě neodpovídá průběhu, nicméně tak to prostě bývá. Ujelo to až úplně na konci. Zápas vyrovnaný od první do 38. minuty. Ten zápas jsme bojovali plus samozřejmě, když to bylo nejvíc potřeba, tak to vzal na sebe, tak jak říkal tady kolega Kromě Mičo. Takže pro nás obrovský cený vítězství, v podstatě je to dvojnásobný vítězství, protože Ostrava byla do té doby sedmá a je sedmá. Takže za mě všechno. Děkuju a ještě poprosím o nejlepšího hráče utkání. Mičo. Díky moc.